Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na tomto představení kurzu Univerzity třetího věku Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Kurzy Univerzity třetího věku jsou určeny pro zájemce starší 60 let a také pro ty, kteří jsou v invalidním důchodu. Program Univerzity třetího věku na naší fakultě má sociálně vědní zaměření a na jeho přípravě a realizaci se podílejí pedagogové napříč celou fakultou. Všechno to, co jsem se v praxi naučila a co se každý den ve své praxi učím, ráda předávám dál, aby to nezůstalo uzavřeno jaksi v krabičce novinařiny a třeba České televize, ale aby se to dozvěděli i ostatní. Protože třeba vnímat média a dívat se na média je důležité se naučit, není to automatické. A proto jsem třeba ve svém kurzu Procházka online médií nabízela jakýsi návod, jak se orientovat v tom online světě. Jsem úplně šťastný, že můžu přednášet lidem, kteří vědí, co chtějí, možná, že v tom věku už i vědí, co nechtějí. A tím pádem si skutečně vybírají jako exkluzivní věci, které je opravdu zajímají. Já se strašně naučím taky, protože jsou to pamětníci. Já když jim vykládám o jinách televize, tak část mluvím já, ale část mluví oni, protože oni mají ty zážitky, oni mají ty zkušenosti. Když mluvím o dokumentu, tak oni ty dokumenty viděli v premiéře v 60. letech a tak dále. Takže teď jsme se bavili o Hanzelkovi Zikmundovi. To byla hodina jenom, když jsme se bavili prostě o tomto fenoménu, který pro ně tolik znamená. Já jsem studovala a žila dlouho v Německu a jsem specialistka na Německo, proto nabízím kurz o Německu. Je to Německo včera, dnes a zítra a je to jakýsi návod na tu naši sousední zemi. A letos v roce 2021 se konají, stejně jako v České republice, i v Německu volby do německého Bundestagu a čekají nás velké změny. Protože po 16 letech končí ve své pozici kancléřka Angela Merkelová. A budeme jaksi provázet vlastně skoro live, protože ty volby budou měly by být na podzim, předpokládáme v říjnu. Takže skoro živě budeme sledovat právě ta povolební jednání a to, co to všechno bude znamenat. Mám připraven jeden kurz, který je interaktivní, mezigenerační, outdoorový. Je to spousta cizích slov. Vlastně to znamená, že budeme připravovat jakési historické, něco jako bojovky nebo stopovačky pro prarodiče a jejich vnoučata. Protože v této době nevíme, kde se můžeme vrátit jaksi na půdu akademickou přímo do místností. A proto možná je zajímavé se setkat venku a strávit čas se svými vnoučaty. Než začal ten koronavirus, tak jsem měl jeden z rekordních tady účastí, 60 účastníků. Když jsme jim pak řekli, že to bude online, tak se z toho vyklubalo 15 odvážlivců, kteří se troufli na tu technologii. No a ty jsou teda úplně super jako nejpevnější prostě a nejvěrnější, protože s těma dál jedu prostě 15 lidí. Oni se vždycky otevře se počítač, oni vždycky se podívají na sebe, zdravějí se navzájem. Ta sounáležitost nebo ta sociální kontakt, ten je, tam probíhá, tak jako u mladých vůbec neprobíhá. Třeba v tom onlineovém světě se nakonec ukázalo, že ty kurzy fungují. My jsme dokonce dělali i praktické hodiny online rešerše, naučili jsme se vyhledávat na internetu, naučili jsme se vyhledávat ve zpravodajských online médiích a na sociálních sítích. A to jsme všechno vlastně zvládli v tom online světě, když každý seděl doma u toho počítače. Dokázali jsme velmi intenzivně sdílet to, co fungovalo a to, co nefungovalo. Já to mám stejně jako s dokumentárním filmem vlastním. Když sám točím film, tak pro mě je daleko důležitější ten průběh toho natáčení, než ten výsledek. Ten výsledek ten pak je někde hotový, kde to běží a neběží a nevím, a ve 3 odpoledne. Dostane to cenu, nedostane to cenu.
nikdo mi neveme ten průběh toho natáčení. Jsem se setkal s těma lidma, že to byla zajímavá situace, že jsme prostě se nasmáli, poplakali, já nevím co. Tak tohle já mám s nima. Pro mě je to prostě, ten průběh je daleko cennější než jako výsledek. Výsledek je, že dostanu papírek, na tom je napsáno, že to absolvovali, a když mají 8 papírků, tak mají promoci, teda pokud není koronavirus, tak mají promoci v Karolínu, tak to je samozřejmě jako krásný. Stává se pravidlem, že skupina, která se seznámí v kurzu, ať už je to osobně, nebo je to prostě v tom onlineovém světě, tak se pak domlouvá, navážou se přátelství a dokonce spolu tato skupina často odchází do dalšího kurzu v dalším semestru a spolu prostě takto tráví čas a sdílejí si ty poznatky, co se naučili v tom minulém kurzu a takto, jak si společně studují a rozvíjí ty znalosti. Lidi, co váháte, neváhejte a okamžitě se přihlašte. Nabídka kurzu je široká na Fakultě sociálních věd a je to bezvadný. Najdete dokonce i přes tenhle ten online způsob, najdete kolegy, přátelé, kamarády. Možná si nedáte navzájem jako vánoční dárky, nebo si nedáte bábovku nebo něco navzájem, ale to už je detail, to už si každý musí vydělat sám, ale ty kurzy myslím, že jsou bezvadný a ten průběh se ukazuje, že to funguje, takže prosím vás, přihlašte se, svůj vás. Přihlášky na zimní semestr budeme přijímat od 26. dubna do 10. září a na letní semestr od 16. listopadu do 31. ledna roku 2022.